Dobrý den, paní Slunečková. Je mi velkým potěšením, že vás mohu poznat osobně. Také mě těší, i když já vás vůbec nepoznávám. Jsem jenom váš obdivovatel. Byl jsem kdysi se školou v divadle a viděl vás. Hrála jste tenkrát Anu Fjodorovnu. Ano, ano, Barbaři od Maxima Gorkého. Ah, to už je dávno. Byla jste tak... No, jaká? Nevím, jak to popsat, zkrátka. Neobyčejná. Myslíte? Jste milý. Hlavně mladá jsem byla. Asi by byla moc velká troufalost vás pozvat na kávu. Zkuste to. Ale pozor, jsem úplně obyčejně vdaná žena. Pojďte dál, nebouchněte dveřma, zavřete je opatrně, zapálím kamna. Lenka Sichrago, co? Děláte sirky? Prosím vás, nedupejte tolik, prosím, nemám zapotřebí, aby celý dům věděl, že jste tady, život je tak dost těžký. Jak se člověk stane hercem? V určité chvíli řekne, od teď je ze mě herec? Ale ne, to je dlouhá cesta. Ta moje začala těsně po válce, když jsem u nás v Ústí nad Labem začala chodit do baletu. Bylo mi asi 12. V 15 jste z domu odešla, dokonce na opačný konec Čech? Celý život jsem pak udržovala vztahy na dálku, protože moji rodiče i přátelé tam zůstali. Zpočátku jsem jim psala dopisy snad každý den. Moje drahá maminko, můj zlatý tatínku, posílám srdečný pozdrav z Českých Budějovic. Dobře si tu zvykám, i když se mi přece jen trochu stýská. Ale vím, že jsem tu správně. Když mi paní učitelka z baletu řekla, talent máš, neměla bys ho zahodit, věděla jsem, co musím udělat, pokud se chci stát herečkou. PS, napište mi brzy, jak se vám daří a jestli naše hospoda stále stojí. Naše milá Olinko, Oluško, Karolko, já i maminka máme radost, že jsi to zvládla a stala se elévkou v jeho českém divadle. Můžeš být klidná, v Ústí je vše stále na svém místě. Akorát dům v našem sousedství strhli, víš, tam, kde bydlela ta německá rodina. Pamatuji si, jak ti darovali hadrovou panenku, to bylo ještě za války. My jsme jim pak šli společně poděkovat. Z domu zrovna vycházel pošťák, který jim doručil telegram, že jejich syn padl na ruské frontě. Dům byl plný zoufalství a my tam stáli v jejich kuchyni. Češi, nepřátelé, kteří jim přišli poděkovat. Před válkou odešla většina Čechů ze Sudet do vnitrozemí. Vaše rodina zůstala. Moji rodiče už byli starší, nechtělo se jim stěhovat. A později to už ani nešlo. Musela jste chodit do německé školy. Německé děti nás mezi sebe moc nebrali a po válce zase ty české, protože jsme pro ně byli sudeťáci. Takže složité dětství? Ani ne. Děti tyhle věci moc nevnímají. Pro mě byl nejdůležitější gramofon, který měli moji rodiče v pokoji. A máminy šaty, do kterých jsme se s kamarádkami tak rádi převlékali a předváděli se jedna před druhou. Naše nejoblíbenější zábava. A vám už zůstala? Myslíte předvádění? Vy jste ale drzí. Jen bezprostřední. Promiňte, myslel jsem, že takové muže máte ráda. Předbíháte. Bavíme se o dětství a tam byl pro mě jediným mužem táta. O kluky jsem se začala vážně zajímat až mnohem později, když jsem byla v Praze. A předtím, v Budějovicích? Tam jsem byla tolik zahleděná do představy, že ze mě bude herečka, že jsem nevnímala vůbec nic jiného. Milí rodiče, mám pro vás velkou novinu. Přijali mě na divadelní fakultu. Jsem z toho tolik vzrušená. Jen nevím, jestli to zvládnu. Zda budu stačit ostatním a nesklamu. Začnu tím, že přestanu být tou ulítanou a vřeštící uličnicí a stanu se dospělou. Přijeďte brzy za mnou do Prahy. Vaše Karolína. Všimla jste si, má drahá Clélie? Paní San Severinová má sice toaletu z Paříže, totiž alespoň se to o ní říká. Ale já bych si na její místě vybrala aspoň decentnější odstín. Občas mě nějaký člověk zastaví na ulici a chce autogram, ale vy jste první, kdo mě pozval na kafe. Ne, nevěřím. Paní Slunečková, vždyť vy na první pohled působíte tak optimisticky, že by bylo pro každého potěšením s vámi zajít na kafe. Taky už jsem to o sobě slyšela, že jsem usměvavá jako sluníčko. A není to pravda? Řekněme,
že na sebe neprozrazuji všechno. Tak jenom naznačte. V mládí jsem byla kapku přecitlivělá. Vůbec jsem si nevěřila na rozdíl od mnoha spolužáků z hereckého ročníku. Byla jsem sama v novém prostředí a nastalo období zmatků a pochybností. Které jste neměla komu svěřit. Proto jsem si začala psát deník. Motto? Milujeme to, co ztrácíme. 12. října 1952. Mých prvních dojmů ze školy není mnoho a nejsou zvlášť radostné. Padl na mne jakýsi tísnivý pocit. Připadám si méně cenná. Neustále mě znepokojuje myšlenka: holka, stačíš na to. Když vidím jiné herce nebo umělce, kteří jsou tak přirození a přitom toho tolik umí, chci být jako oni. A také mám starost, jak vymyslím 5 hereckých etýd, které mám mít do konce října hotové. Zvláštní, že jste si tolik nevěřila. Kdo vás zná z jeviště, vůbec by to neřekl. Zdání klame. Nebyla jste na sebe moc přísná? Hlavně jsem se tenkrát skutečně hrozila pomyšlení, že se na tohle povolání nehodím. A já přitom jinou životní variantu neměla. To chápu. Hádám, že proběhla řada bezesných a probrečených nocí. Často mi bylo do breku, ale ve skutečnosti jsem nikdy nebrečela. Víte proč? Ne. Brala jsem to jako ohromnou slabost, další selhání. 9. dubna 1954. Včera mi bylo 20. Jsem nyní, totiž měla bych být, dospělým člověkem. Nejen vzhledem, ale i duševní vyspělostí, svým chováním. Nevím, jestli to zvládnu. Jak se vám tohle období podařilo překonat? Kamarádi mě přesvědčovali, že se v tom potácím zbytečně a z Bůh darma si nevěřím. Takže vám vlastně pomohlo, že jste si našla nové přátele? Dá se to tak říct. Byli jsme dobrá parta, navíc tak bezstarostní v tom věku. Společný život na koleji znamenal večírky s kytarou, často přes půlnoc. Byla 50. léta. Nezajímali jsme se o to, co bylo venku. Žili jsme intenzivně, jen mezi sebou. A já si hned našla další starost. Chtěla jsem se zamilovat. Měla jsem pocit, že bez toho člověk není celý a že to k tomu věku patří. Cítila jsem, že se už blíží vrcholný bod mládí. A přišel? Snad. To bych musela dlouho přemýšlet, který okamžik to byl. Člověk si to v tu chvíli ani neuvědomí. Bohužel. Navíc těch vrcholů, ale i pádů, zažíváme každý tolik, že se z nich těžko vybírá ten nej. 15. května 1954. Jak mohou lidé vedle sebe žít, když ve skrytu duše jeden druhého nenávidí a je mu sokem? Jak se mohou přátelit, když je jeden jako druhý ohraničený čínskou zdí? Jak se mohou dva lidé milovat, když si každý chce žít po svém a od nikoho si do toho nedá mluvit? Musím si často opakovat, proč jsem tady a o co se to snažím. Vzpomenu si vždy na svůj oblíbený citát od Saint-Simona. Člověk, chce-li dojít velkých cílů, musí hořet nadšením. Já hořím. Kdybych já se mohl takhle vyplakat. A kdo vám brání? Já. Neumím to. Ten obličej, ten by mi tedy jakž tak ještě šel, ale to ano, ale slzy netečou. To vám musí být opravdu těžko. Já bych to tak na sucho snad ani nepřežila. Já kolikrát pro nic za nic jen tak si pobrečím a hned to zase všechno přejde. Ale s dovolením, když tedy pro nic za nic, tak co vás vlastně přejde? No ta chuť si pobrečet. Paní Slunečková, prozradila jste, že v mládí jste si nevěřila a neměla se moc ráda. Není zvláštní, kolik lidí vás dnes jako herečku obdivuje a jako člověka rádo má? Jako mladá jsem na sobě neustále hledala nějaké chyby. Byla jsem se sebou nespokojená, hlavně s tím, co umím. Snažila jsem se dopátrat správné cesty. Můj deník je toho plný. Potřebovala jsem najít řád pro tu svoji šumivou bytost. Uspěla jste. To znamená, že jste se dopátrala. Kdyby to bylo tak snadné. Myslím, že někteří lidé pátrají celý život.
a je to často spíš povahový rys než skutečná snaha k něčemu dojít. 30. září 1954. Proč už se jednou nenaučím ovládat se, přemýšlet, nedělat ze sebe šaška? Chvíli mi připadá, že něco hraji v normálním životě. A naopak, když jsem na jevišti, působím prkeně jako nikdo druhý. Proč neumím ovládat svůj smích? Váš deník, neboli pocitovník, jak jste mu říkala, toho musel snést opravdu hodně. To ano. Kdybyste v něm četl, všiml byste si, že u těch nejemotivnějších pasáží, tam, kde si nejvíc vylévám srdce, píšu na konci vět řadu vykřičníků. V celém deníku je jich asi milion. 20. února 1953. Bojím se. Děsím se sebe. Potřebuji silnější řád svého života. Nosila jsem v sobě obraz, dle kterého jsem chtěla žít. Byl celý ze skla. Roztříštil se na tisíce sklíček. Je mi strašně smutno a nevím proč. Jsou to hrozné myšlenky, které mě napadají. Vlastně mě pronásledují všude, kudy chodím. Musím se z toho dostat. Ale v té době jste určitě prožívala i šťastnější chvíle. Podařilo se vám zamilovat se, jak jste potom toužila? Nakonec ano, ale dlouho jsem byla na pochybách, jestli vůbec budu schopna lásky. Často jsem si připadala úplně bez citu. Neuměla jsem si kohokoliv připustit k sobě blíž. Možná to jen chtělo potkat toho pravého. Podobné to bylo i s přáteli. Bála jsem se lidských charakterů, které jsem tehdy ještě neuměla rozeznávat. 7. března 1953. Dnešní sobotu jsem strávila s Mirkem. Přijel za mnou až z Budějovic. Byla to příjemná sobota, ale milovat ho nemohu. Ani kapínek ne. A on je ještě tak hloupý, nedá si to vymluvit. Bože, jak je to zlé, když jedno srdce hoří a druhé je jako led. Nezahřeje ani sama sebe. Možná, že mezi námi je cosi divného. Nejdřív jsem si myslela, že ho mám ráda, ale teď, když jsem s ním, tak mi není ani dobře, ani špatně. Zvykla jsem si na něho a on na mě. Ale ve mně už je prázdno. Doufám, že se vás nedotknu, paní Slunéčková, ale připadá mi, že jste se velmi snadno nechávala strhnout dolů, když se vám něco nedařilo. Překvapuje mě to, že zrovna vy, taková energická žena. To se nevylučuje. A konečně jsme se dostali k důležité kapitole. Nazveme ji třeba Muži vašeho života. Důležitá kapitola, ale abyste mi nekřivdil, není zas tak obsáhlá. Vždyť já jsem celý život vdaná za jediného. Ale před ním jste určitě měla nějaké známosti. Třeba když jste působila jako elévka v Českých Budějovicích. Tam to bylo ještě velmi nesmělé a nevinné. Navíc já jsem tenkrát opravdu byla chladná jako podzimní slunce. A stejně tak nestála. Předpokládám, že se to změnilo, když jste se seznámila se svým budoucím manželem. Naštěstí. Do herce Rudolfa Vodrážky jste se zamilovala na první pohled? To úplně ne. Spíš jsem začala pozorovat, že se mi plíživě krade do srdce. 8. března 1953. Telefonoval mi Rudla. Zcela obyčejná věc, ale mám z ní velikou radost. Jeho hlas a zájem mě vždy rozradostní, přestože ještě nevím, jestli ho mám ráda. Proč na druhé straně Mirek by mi dal vše, ale je mi zcela lhostejný? Proč se čas s ním vleče jako hlemíšť, zatímco s Rudlou tak utíká? Proč? Proč? Proč jen to tak je? Hned po škole jste se s Rudolfem vzali? Záhy. Nastěhovali jsme se tenkrát do takového kamrlíkobytečku v dílnách Vinohradského divadla. Jak dlouho jste tam bydleli? Pár let, než jsme se přestěhovali do většího. To už jsme byli tři. Já, můj Rudla a náš Rudánek. Deníkové snění Karoliny Slunéčkové. Hraju si s dětmi, čekám na muže, který přijde z práce, předtím, než odejdu do divadla. Po představení se vrátím, děti spí, on na mne čeká. A teď skutečnost.
vracím se ze školy, je studený večer, přemýšlím, co nejlacinějšího si koupit k večeři. V něčem je ten studentský život docela náročný, že? Hlavně v tom, že nevíte, co vás za rok, za dva čeká, až skončíte školu. Ale vy jste měla docela štěstí. Docela? Velké štěstí jsem měla. Dostat hned po škole angažmá ve Vinohradském divadle bylo přání, které jsme v sobě nosili všichni. Ale úplně nejhlouběji, protože jsme si ani netroufali pomyslet. A hned jste dostávala velké role. Působíte tu už 27 let, objasněte, co vás tu drží? Hluboká, nedefinovatelná moc. Jste referendy, jste nevymáchaný huby. Co? Čeká je holka z dobrý rodiny a pořádná hele, holka. Hele, jak si s náma vyplachuje hubu? Tak my jsme referendy. Jo, to už pokoj. Ještě toho nemáte, co? Je mnoho, paní nevěsto, víš, co ty mě můžeš? Dejt ukradená. Uličnice. Vysvětlete obyčejnému divákovi, co to znamená pracovat na roli. Chodit po lese a učit se text. Takhle je to jednoduché? Jak bych vám to jenom vysvětlila. Já nejsem intelektuální herečka, jako je třeba Jiřina. Jirásková? Ano, ano. Já si přečtu text a dám na intuici. S Jiřinou nás spojuje jiná věc. Obě jsme prostořeké až běda. Co na srdci, to na jazyku. Proto jste tak blízké přítelkyně. Když společně trávíme čas na chalupě, znamená to, že můj muž s Jiřinou vedou vážné hovory a já se Zdeňkem Podskalským mezi tím protancujeme střevíce u gramofonu. Máte prý chalupy blízko u sebe. Ano, ano. My v Elnářích a oni v Malenicích, nedaleko Strakonic. Tu naši jsme koupili v 68., abychom měli kde odpočívat a trávit čas s rodině pospolu. A tam chodíte po lese a učíte se texty. Ano. Vypadá to, že si mluvím sama pro sebe, ale když potkám někoho z místních, už ho to ani nepřekvapuje. Ráda taky vyrážím do lesa na maliny, nebo se tam jen tak rozhlížím kolem sebe. Poukni se kolem, co je všude krásy. Až dušička plesá, louka klokotá hned pod rozduch, hned po slavíčku. A voní levandulí, až srdce poskočí. A tamhle pod skalou se cvičí studánka, čistá jak nemluvňátko. A do toho všeho slunce sype zlaté růže s náručí. Kromě divadla točíte filmy, seriály pro televizi, pohádky v rozhlase. Stíháte vůbec ten rodinný život? Snažím se. Je pravda, že náš syn byl jedno z těch dětí, které vyrůstalo v divadle. A když byl větší, chodil mi po představení často naproti k divadlu, abychom těch 10 minut naspátek mohli jít spolu. Ale hercem se nestal. Ne, ne. Vystudoval gymnázium a pak jsme přemýšleli, co dál, a Jiřina Jirásková navrhla, co kdyby šel na FAMU na střih. Rok pracoval v krátkém filmu, aby poznal prostředí a o čem ta práce je, a pak šel na akademii. Dnes pracuje jako televizní střihač a režisér hudebních pořadů. A co váš muž? Ten je hercem. To vím, myslím, co říká na to, že má doma tak vytíženou ženu a navíc hvězdu, kterou mu určitě mnoho mužů závidí. Nepřehánějte. To bych si nedovolil. Nevadí mu, že jste slavnější než on? Ale vždyť on má také svoji práci. Hraje v divadle Jiřího Volkra. Nemyslíte, že i pro děti se dá dělat dobré divadlo? Dobré jítro, Matýsku. No tak vstávej, táto. Slyšíš, Matý? Co pak? Milá moje kačenko, co tak časně? Chceš počkat, až rozkvetou hrábě? Mě ještě oči tlačí, jako by mi na ně kamení vysypali. A taky se mi zdá, že teprv svítá. Povídali, že mu hráli, hambo, hambata. Minulý týden jsem vás viděl na Vinohradech, v Lištičkách. A co? Líbilo se vám to? Moc. A nemusíte to říkat jen kvůli mně. Myslím to vážně. Akorát nejsem objektivní, protože mám pro vás slabost. Jako pro herečku, samozřejmě. Budu vám věřit, když jinak nedáte. Moje postava Berdy mi mluví z duše. Třeba když říká, chtěla bych být dobrým člověkem, jako snad každý, jen nevím jak, tak jsem alespoň hodná. Myslím, že diváci i kritici to poznali, že mluvíte z duše. Nesmíte věřit všemu, co se píše v novinách. V Lištičkách Lilien Helmanové v roli Berdy ukázala Slunečková nejvíc. Sáhla do svého srdce dotekem určité zralosti a otevřela cestu všemu, čeho se v tom vířivém lidském bytí dopátrala. Poprvé v životě cítím, že mám navíc. Já si troufám. Věřili byste tomu?
jenže nedostávám prostor. Nemám příležitost to dokázat. Je tak jednoduché ukázat nohy a mít úspěch. A nic víc po mně režiséři často nechtějí. 27 let v jednom divadle, paní Slunečková, nemůže se herci stát, že se divákům okouká? Ale to víte, že se toho bojím. Ale já naštěstí nejsem taková hvězda. Vy, že nejste hvězda? No tak určitě ne první velikosti, jako některé kolegyně. Podle čeho se rozhoduje, kdo se stane hvězdou? To se ptáte nepravé. Myslím, že zaprvé to chce ostré lokty. A já v sobě nemám tu ctižádost, která by šla přes mrtvoli. To jsem nikdy neuměla a takových lidí se bojím. Navíc si nesu určitou vnitřní sebeúctu, která se s tím neslučuje. Rozumím. Za druhé? Se musíte umět přizpůsobit. Říkat v pravou chvíli, co se od vás chce slyšet, a naopak mlčet, když se to patří. A to s mým temperamentem nejde dohromady. Ne vždy se mi ho daří potlačit. A to škodí vaší kariéře? Když mi někdo nesedí, nedokážu se přesto jen tak přenést. Nevlídnost mi nesvědčí. Nebo když na mě někdo spěchá, to mě vyloženě blokuje. To se asi musíte často dostávat do konfliktu s režiséry. Ale to vůbec. Nesouhlas většinou dusím v sobě, akorát nepodávám dobrý výkon. Jen jednou jsem se vyloženě ozvala. Tenkrát na mě jeden nejmenovaný režisér z hlediště křičel. Špatně! Všechno děláte špatně! Roztřásla jsem se po celém těle a bála se, že nevydám ani hlásku. Nakonec jsem mu odpověděla. Já si vyprošuju tenhle tón. Nechoval se k vám pak ještě hůř? Ne, už na mě do premiéry nezvedl hlas. Co z toho vyplývá? Asi, že se má člověk v určitých chvílích zastat sám sebe. Dnes si říkám, škoda, že jsem to neuplatňovala častěji. Teď mám všechno, po čem jsem kdysi po nocích toužila. Záleží na mně. Ovšem je mnoho dokonalých. Docílím jich někdy? Občas si nabiju ústa, pak teprve si uvědomím, že existuje také rozum. Utěšuju se tím, že co mi nedal pán Bůh na mozkových závitech, dal mi na intuici. Ještě, že jsou ke mně moji kolegové tak schovývaví. Každý můj výbuch na slunci komentují slovy Karolíně se to musí odpustit. Na Vinohradech zrušili vaše představení. Prý jste nemocná. Před nějakým časem mě začalo bolet tady, na prsou. Už dlouho jsem měla takovou předtuchu. Byla jsem ještě minulý týden s divadlem na zájezdu v Košicích, ale teď si budu muset dát nějaký čas pauzu. Půjdete do nemocnice? Doktoři si mě tam už chtěli nechat, ale já jsem rozhodně byla proti. Tak uvidíme, kdo z koho. V tomhle stavu by mě ale asi přeprali. Nic bych na vás nepoznal. Však se taky snažím. Parádu jsem měla vždycky ráda, to přiznávám. Zvláště na pěkné klobouky si potrpím, což se mi teď hodí. Neprohlížejte si mě tak zblízka. Přemýšlím, v čem je tajemství vaší krásy. Silná vrstva líčidel. Od malička totiž nemůžu vystát svoje oči. Mají takový šikmý tvar. Každý den se to snažím zamaskovat. V tom to nebude. Neříkáte si nikdy, co se mi to přihodilo? Vždyť mi ještě není ani 50. My herci jsme lidé rychlého citového vznětu. Máme to v popisu práce. A to určitě působí i na tělo, nikoli pozitivně. Chtěl bych vám dodat sílu. Jste hodný. Ale já ji mám, věřte mi. Uvnitř si připadám stále silnější. Možná proto zatím statečně vzdoruju. A i kdyby to byla jen nadějná statečnost, která nemá reálný základ, aspoň mi pomáhá vyrovnat se s tím, co se může stát. V pátek 17. června 1984 se v obřadní síni Strašnického krematoria sešlo všech 48 herců Vinohradského divadla, aby se naposledy rozloučili se svojí oblíbenou kolegyní. Z členů hereckého souboru nechyběl ani jediný, což se nikdy předtím nestalo. Já se vrátím. Odehrajeme ještě spoustu dobrých představení. Navíc tělo je přece jenom nositel ducha a duše. A když nic jiného, aspoň, že mě lidi měli rádi.